Dobrý večer, já zdravím všechny, kteří si právě pustili debatu s názvem Za Prahu udržitelnou a sousedskou, kdo tady bude bydlet. Já se jmenuji Táňa Zabloudilová, debatu budu moderovat a je to už druhá diskuze z cyklu připraveného právě touto platformou Za Prahu udržitelnou a sousedskou ve spolupráci s Centrem architektury a plánování hlavního města Prahy. Právě v této instituci, na tomto místě se teďka nacházím a jsem připojená přes internet s hned 5 dnešními diskutujícími. Ta minulá zmiňovaná debata, tu si můžete snadno najít na YouTubeovém kanálu Kempu a ta dnešní, ta má téma, které samozřejmě vyplývá z toho názvu. Je v něm ta klíčová otázka, kdo tady bude bydlet. Protože v Praze se sice byty staví, budou se stavět, ale ta cena v posledních letech roste mnohem rychleji než mzdy. V Praze je bydlení dražší než v mnohých městech západní Evropy, je nejdražší v celé střední Evropě. Takže ty otázky té dnešní diskuze budou například takové. Na koho ty změny vlastně z těch stávajících obyvatel nejvíc dopadají? Jaká je realita z pohledu developera a co s tím vším může dělat město? O tom budou dneska diskutovat tito lidé. Za prvé to bude pan Dušan Konovský, největší tuzemský developer rezidenčního bydlení v současnosti v Praze vlastní 1,5 milionu metrů čtverečních pozemků, na kterých plánuje postavit až 30 000 bytů. Tak to o něm píše Forbes. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan Miloš Gregar, jeden z ideových zakladatelů projektu udržitelného bydlení společnosti UDI Group, která ho nabízí městu. Dobrý večer. Hezký podvečer. Pak tu máme pana radního Adama Zábranského, radní pro bydlení, který už provedl velkou inventuru bytů v majetku města, díky které Praha mohla ubytovat část lidí akutně ohrožených bytovou nouzí, ale na to, aby si mohla poradit s celkovou krizí bydlení, která zasahuje dneska ve velké míře i střední třídu, tak na to by musel být ten bytový fond mnohem větší. Dobrý večer. Dobrý večer. Pak tu také máme Apolenu Rychlíkovou, publicistku online deníku Alarm, pro který letos připravila cyklus s názvem Bydlení je nad zlato. Je to taky jedna z autorek výzvy Za Prahu udržitelnou a sousedskou. No a posledním dnešním diskutujícím je pan Jakub Nakládal, architekt a člen projektu Paměť města, který se zabývá zaznamenáváním proměn Prahy. Dobrý večer. Dobrý večer. Všem diskutujícím. Dobrý večer. Tak a samozřejmě se debaty můžete účastnit i vy, a to přes platformu Slido. Znamená to, že můžete jít na slido.com/Kempuj online a tam můžete napsat jakýkoliv dotaz, cokoliv vás zajímá a my budeme průběžně se dívat, co nám tady přistává za dotazy a budeme je našim diskutujícím také pokládat. Takže pojďme se do toho pustit. Já se na úvod zeptám Apoleny Rychlíkové, proč vlastně vznikla ta výzva, platforma Za Prahu udržitelnou a sousedskou. Stalo se to na jaře během té první vlny epidemie a je asi docela zjevné, proč se vlastně rozhodla akcentovat to téma bydlení, ale pojďme to ještě vysvětlit, jaká je vlastně ta situace z pohledu pražských spolků a proč se rozhodli apelovat na město, aby s tím něco dělalo. Tak děkuju a zdravím ještě jednou. Ta výzva, která dostala právě název Za Prahu udržitelnou a sousedskou a podle které se jmenuje nakonec i celý tento cyklus, vznikla v reakci na tu první vlnu pandemie koronaviru, kdy se asi na 43 pražských spolků nebo organizací nebo různých uskupení rozhodlo dát dohromady takový 8bodový dopis, ve kterým jsme apelovali jednak na IPR, tak i na město, aby začal řešit nějaké naléhavé otázky, které se právě týkají života v Praze, ať už je to overturismus, nebo otázka rozšiřování letiště, otázka veřejného prostoru, nebo budoucnost města z hlediska klimatické krize. A ten druhý bod se právě věnoval i otázce bydlení, a to proto, že my jsme trošku vycházeli i z prohlášení Lejlány Farha, bývalé zvláštní zpravodajky OSN pro adekvátní bydlení, která vlastně ve chvíli, kdy udeřila ta pandemie koronaviru, vydala takové prohlášení, kde říkala, že bydlení je teďka první linií, která chrání lidi a chrání domácnosti před tou nákazou koronavirem, a apelovala vlastně na města, aby se snažili maximálně ochránit své obyvatele a obyvatelky, aby nedocházelo k nějakému masivnímu vystěhovávání třeba z důvodu neschopnosti splácet nájemné.
V Praze tato situace třeba zasáhla právě i lidi bez domova, na což město reagovalo, ale pokud se na to podíváme s odstupem, tak dnes nejvyšší dluhy, které rostou důsledkem té pandemie, jsou na nájemném, takže ještě bude otázka, jak se vlastně bydlení a koronavirus utkaly na tom socioekonomickém poli. Ale jinak je to na snadě, tak Praha má jedno z nejdražších bydlení, co se týče dostupnosti pro lidi ke koupi. Zároveň tady průměrná rodina s mediánovým příjmem, který je asi 56 tisíc korun, platí 43% na nájemném. A poznamenali neblaze ty procesy v 90. letech, kdy zároveň vlastně probíhala deregulace nájemného a masivní privatizace. A právě dnes se ani moc neví, co toto dostupné bydlení je a jak ho definovat. Jestli je to vlastnické bydlení, nájemní bydlení, družstevní bydlení a tak dále. A ta situace už se zdála vlastně řadě lidí neúnosná, protože vlastně z toho síta najednou vypadávají nejenom lidi, kteří jsou dlouhodobě na okraji a kterých je v Praze také oproti evropským městům vysoký počet. Máme například 150 ubytoven nebo podle posledních dat 4 až 5 tisíc lidí na ulici, ale i lidi právě ze střední třídy nebo z potřebných profesí, jako jsou státní zaměstnanci typu učitelé nebo úředníci. Takže proto to téma bydlení vlastně bylo zařazené hnedka jako druhé, protože i souvisí s každými těmi dalšími tématy a nějak jako kruciálně určuje podobu našeho života. A pane Zábranský, ten apel vlastně směřuje na vás, na Radu města. Co se vám jako radnímu pro bydlení podařilo už v otázce nějakého zmírňování krize bydlení dělat? Tak jak už zmiňovala Apolena Rychlíková, my jsme se na jaře, když začala ta první vlna koronakrize, celkem, myslím, rychle rozhodli jako město zajistit nějaké ubytování pro lidi bez domova, protože pro lidi bez domova ta situace byla asi nejhorší. Já nechci nějak zlehčovat situaci obecně lidí nízkopříjmových skupin, nicméně lidé bez domova rozhodně nemohou se zdržovat ve svém domově, protože žádný nemají. A my jsme se velmi báli toho, kdyby se ta nákaza začala šířit právě v této populaci, protože to by jako velmi ohrozilo nejenom lidi bez domova, ale i všechny ostatní, protože se s nimi setkávají na ulicích. Jinak, co se týče nájemníků městských bytů, tak tam jsme vlastně nějak moc nezasahovali, protože v městských bytech obecně lidé platí velmi nízké nájemné už teďka, tudíž jsme ani nevnímali jako potřebu dělat něco podobného, jako jsme dělali u nájemců nebytových prostor, kteří platí tržní ceny, takže jsme nepřistupovali k nějakým plošným úlevám na nájemném. A ač se zadlužení nájemníků městských bytů zvýšilo od toho března tohoto roku, tak to nebylo nějak zásadně, tudíž tam mám za to, že situace těch nájemníků městských bytů je jaksi zvládnutá. Určitě, když si to porovnáme třeba s nájemníky standardních tržních nájmech nebo i lidi, kteří splácejí hypotéky, tak ty jejich náklady na bydlení jsou výrazně vyšší samozřejmě. To se tedy týká ale poměrně vlastně malé části obyvatel Prahy, těch, kteří jsou v tom městském bydlení. Dostaneme se ale samozřejmě ještě za malou chvíli dál k tomu, co by se dalo dělat pro to, aby bylo bydlení dostupnější vlastně dnes už i pro střední třídu, protože už nejsou ohroženi jen ti nízkopříjmoví. Jestli můžu teda to ještě doplnit, já jsem totiž se zabýval těmi dopady koronakrize, tak dobře, já jsem asi špatně pochopil tu otázku. Jestli je to širší dotaz na dostupnost bydlení, tak tam my vnímáme samozřejmě, a na tom se shodnu minimálně s některými zde zúčastněnými, jako zásadní problém tu vlastně určitě ty pomalé povolovací procesy a obecně malý počet bytů, které se v Praze staví, ač vlastně třeba minulý rok byl rekordní za posledních asi 10 let v počtu bytů, které se postavily, tak pořád vnímáme, že ten počet by měl být výrazně vyšší. Na druhou stranu, alespoň já jsem toho názoru, že i kdyby se stavilo bytů více,
o pár tisíc více ročně, tak stejně to tu nedostupnost bydlení nevyřeší. Určitě to pomůže, na tom se snad shodneme, ale mám za to, že ty ceny jsou dnes tak vysoké, že i kdyby měly stagnovat několik dalších let, tak pořád pro velkou část populace budou nedostupné. Takže my se zaměřujeme třeba na to, abychom výrazně urychlili změny územního plánu, což je proces, který je potřeba pro téměř jakoukoliv výstavbu a který se historicky, když si tak koukneme na průměry z minulých let, tak to trvá třeba i 6 nebo i 10 let v některých případech, než se jenom změní územní plán. Na tom pracuje tým náměstka Hlaváčka pro územní rozvoj a tam jsme opravdu dosáhli celkem velkých úspěchů, protože jsme o několik let zkrátili tu dobu, po kterou trvá změnit územní plán. Potom ty další procesy, ať už je to územní řízení nebo stavební řízení, ty už jsou v kompetenci státní správy, takže tam my jako samospráva toho za stolik udělat nemůžeme. Pak další oblast, na kterou se chceme soustředit, ale opět startujeme vlastně od nuly v podstatě, tak je, že chceme, aby město začalo zase stavět veřejné bydlení, městské bydlení. Tam jsme v červnu tohoto roku zakládali pražskou developerskou společnost, speciální organizaci, která se této problematice bude věnovat. V říjnu byl vybrán ředitel té organizace, takže ta její činnost je tak trochu v plenkách, nicméně už teďka má svěřeny pozemky, tuším o rozloze nějakých 400 000 metrů čtverečních, což je docela hodně, a začíná pracovat na přípravě těch pozemků k výstavbě. Pak bych také ještě mohl mluvit o regulaci Airbnb nebo o našich spíš snahách o regulaci Airbnb nebo o tom, jak využíváme ten městský bytový fond, ale možná teďka na úvod už mluvím moc dlouho, tak dám prostor pro ostatní. Ano, určitě se k tomu ještě dostaneme a také třeba k tomu, jaký objem bytů a za jak dlouho by třeba byl schopný připravit ten městský developer a rozměry ještě nějakých dalších městských plánů. Nicméně pojďme už teďka právě k těm zmiňovaným developerům. Je tu taky pan Miloš Gregar, který je spoluautorem návrhu udržitelného bydlení, které by stavěla společnost UDI Group ve spolupráci s městem Prahou. Byl by to vlastně nějaký způsob, jak za poměrně levnou cenu vyřídit alespoň jako vyřešit část tohoto problému. Pojďme se ale podívat na to, jak by to teoreticky mohlo vůbec fungovat. Poprosím vás, pane Gregare, abyste to vysvětlili. Děkuji za slovo. No, ono to není úplně přesné. My jako nemáme ambici jako UDI Group stavět nájemní bydlení ve spolupráci s Prahou. My nabízíme systém, jakým způsobem by se takováhle výstavba dala realizovat. A to v souladu se zákonem o zadávání veřejných zakázek, v souladu se zákonem o hlavním městě Praze. A už jsme vypracovali asi 4 nebo 5 variant těch vlastnických výstupů, nebo to, jakým způsobem by vlastně ten finální produkt měl být vlastněn. A to jednak od 100% vlastnictví hlavního města Prahy přes družstevní vlastnictví až po částečné vlastnictví nebo smíšené vlastnictví mezi developerem a hlavním městem Praha. Klíčové k tomu samozřejmě ovšem je, že Praha dneska disponuje poměrně velikým množstvím zastavitelných pozemků. Oni to nejsou ty velké rozvojové plochy, o kterých bychom mohli hovořit a které dostal svěřeny městský developer, protože pokud my jsme si dělali analýzu těchto pozemků, tak se ukázalo, že v zásadě jsou tam 2 typy. Jedny jsou blízko nějaké, řekněme, rodinné zástavby nebo nižší zástavby a jsou relativně malé. A pak tam jsou velké rozvojové plochy, které ale potřebují buď to nějaký plán zastavitelnosti, anebo právě změnu územního plánu. Čili to je cesta na relativně dlouhou dobu, i když, jak říká pan radní Zábranský, snaží se to všichni zkrátit. To, co chci říct, je, že to jsou jednotlivé pozemky, anebo právě na okrajích Prahy, na sídlištních celcích, třeba Chodov, tam si i před asi 10-12 lety nechal udělat studii zastavitelnosti svých vlastních pozemků. Ta někde
určitě leží, ale o tom se nějak zvlášť nehovoří. Jo. Myslím si, že kdyby, a my jsme si dali tu práci, že jsme ve 4 lokalitách pražských, kterých se týkají hlavně sídlišť, že jsme si udělali analýzu těch pozemků a víme, že dneska těch pozemků zastavitelných ve vlastnictví hlavního města Prahy je relativně velké množství. Řádově na tisíce bytů. To je jakoby ten úvod toho problému, protože samozřejmě ten pozemek je klíčová záležitost. A my jsme ve finále se snažili úplně brutálně zjednodušit ten systém, který nabízíme Praze. A to velmi jednoduchým procesem. Ten proces je, že, a my už jsme to udělali, že jsme podali žádost na konkrétní pozemek o odkup podle pravidel pro prodej pozemků hlavního města Prahy, který je zcela transparentní a je komukoliv k dispozici. Čili komukoliv, kdo by chtěl jít touhle cestou, tak má dveře otevřeny. Součástí toho projednání té žádosti je celá řada stanovisek, které zajišťuje odbor správy majetku hlavního města Prahy a mezi nimi je například stanovisko městské části, stanovisko odboru životního prostředí, stanovisko útvaru rozvoje města, sekce odboru územního plánování, odboru městského investora. Takže ve chvíli, kdy ten materiál se dostává k těm zástupcům města, těm zastupitelům, tak vlastně veškeré ty podklady, které k tomu pozemku lze získat z investorského hlediska, jsou vlastně na jednom papíře. My jsme dali tu žádost velmi podrobně, včetně zastavovacích podmínek, standardů, technických standardů a musím říct, že čekáme, jaká na tohle bude reakce. Ten proces toho výběru je otevřený samozřejmě, protože pokud město usoudí, že nechce prodávat jednomu developerovi, tak samozřejmě do toho se může přihlásit každý podle těch pravidel. To, co my říkáme, je, že my nabízíme, že na tom pozemku vystavíme dům za 38 000 korun za metr čtvereční čisté podlažní plochy. A že smlouva, kterou uzavřeme s městem na cenu tržní na ten pozemek, bude obsahovat takzvanou výhradu zpětné koupě. To znamená, že město si po vystavění a kolaudaci objektu bude moct ten pozemek, včetně toho vybudovaného objektu, za stejné peníze koupit zpátky. Plus těch 38 000 korun za metr čtvereční a 200 000 za garážové stání. Čili tohle je úplně v principu to nejjednodušší, k čemu jsme dospěli. A říkáme město, prodej nám pozemek. My na něm postavíme ten dům na svoje náklady, zaplatíme ti ten pozemek za tržní cenu a ty si ho potom od nás za 38 000 za metr čtvereční koup plus zaplať to, co my jsme zaplatili za ten pozemek. To je ve stručnosti úplně jednoduchý a myslím si, že uvidíme, jak se k tomu město bude stavět. Děkuji. Pane radní, poprosím vás o stručnější reakci. Je to něco, s čím by město mohlo pracovat? A my určitě přemýšlíme nad různými způsoby, jak realizovat tu samotnou výstavbu. Vlastně ta pražská developerská společnost, která vznikla, tak o čem tak přemýšlíme, tak její smysl je dotáhnout ten pozemek například do fáze nějakého územního rozhodnutí, aby byla celkem jasná představa o tom, co má na tom pozemku stát. A pak je samozřejmě několik variant, jak realizovat tu samotnou výstavbu. Může město vypsat zakázku, hledat stavebníka, ale samozřejmě cestou je i třeba nějaká soutěž formou design and build, kde se prostě kdo se do té soutěže přihlásí, tak jasně řeknou, za jaké peníze dokážou postavit metr čtvereční bytové plochy. Na základě toho, kdo nabídne nejlepší cenu, tak bude vybrán. A určitě jako my to vnímáme jako jednu z těch cest, kterou chceme zkusit, protože, jak jsem říkal, těch způsobů, jak tu výstavbu realizovat, je více. Město s tím nemá alespoň 20 let žádné zkušenosti s bytovou výstavbou, takže chceme zkoušet různé cesty. A já se v tuhle chvíli neumím vyjádřit konkrétně k tomu návrhu UDI Group. Nicméně vítám, že jsou developeři, kteří navrhují nějaký konkrétní způsob řešení
protože to nám samozřejmě ulehčuje práci v tom vymýšlení těch různých modelů. Děkuju. Pane Kunovský, o vás Forbes dál píše, jestli někdo určuje, jak vypadá rezidenční trh v hlavním městě, tak je to právě Kunovský. Co pro vás z té současné situace vlastně vyplývá? Protože určitě biznisově vám to vadit nemusí, pokud běžný Pražan už třeba nemá na nájem nebo na koupi bytu, ale co se týče nějaké společenské zodpovědnosti, jak nad tím vlastně uvažujete? Já bych možná asi na úvod řekl, byť se to ode mě nečeká, tak já jsem ten dopis, tu výzvu za Prahu udržitelnou sousedskou pečlivě studoval a musím říci, že já jako rodilý Pražák s většinou věcí z těch 8 bodů souhlasím. Jsou některé body, třeba 2 body, u kterých skutečně je potřeba ten pohled diskutovat a nemůžete mít jednostranný pohled. A samozřejmě vždycky je potřeba vidět, kdo to jako zaplatí. Peníze nerostou na stromech, my nemáme žádná ropná naleziště, že bychom to čerpali ze země a prodávali. Prostě cokoliv se platí z veřejných prostředků, tak se nejdříve musí vybrat na daních. Nejdříve se musí vytvořit ta hodnota, ta se musí zdanit, ta se musí vybrat a potom stát, respektive samosprávy musí pečlivě zvažovat, kam tady ty vybrané peníze přerozdělí, ale žijeme v nějaké vyspělé společnosti, takže samozřejmě míra solidarity je nutná pro to, aby ta společnost nějakým způsobem mohla fungovat. A já se plně shodnu s panem radním Závranským, že hlavním důvodem té nedostupnosti bydlení a obecně paralyzované dopravy tady v Praze, jsou pomalé schvalovací procesy. A my si za to, jak za Central Group, už fungujeme 26 let, takže už jsme skutečně na tom trhu něco zažili, tak i za určitou vlastně nezávislou iniciativu, expertní skupinu Sdružení pro rozvoj opakovaně vyjadřujeme, hledáme srovnáním se zahraničím, snažíme se nějak tu diskuzi iniciovat a skutečně ten problém je ten, že v Praze každý rok do Prahy přichází nějakých 15 000 nových lidí, 14-15 000 nových lidí podle údajů statistického úřadu a samozřejmě to vyvolává určité nějaké nároky na vznik nových bytů, nároky na dopravu a ta výstavba tomu absolutně nedostačuje. Takže pokud zatím jsou určité údaje nebo analýzy, že by se v Praze mělo vznikat alespoň 10 000 nových bytů ročně, tak jich v posledních asi 7 letech vzniká zhruba čtvrtina této počtu. Je určitě skvělým posunem k lepšímu. A věřím, že to není jenom krátkodobý výkyv, ale že je to trend, že v minulém roce se těch bytů podařilo povolit výrazně více. Tomu skutečně tleskám v stavebním úřadu Nové pražské koalici. Tady je opravdu výrazný posun, stejně jako v procesu urychlení těch změn územních plánů, na které se dříve čekalo 5, 8, 10 let. Takže že to dostalo skutečně širokou diskuzi a určitý nějaký impuls dopředu. Pravda je taková, že ten letošek z hlediska povolování nových staveb je to zase o 1/3 zatím, pokud se nestane zázrak teďka v posledních dnech listopadu a prosince, tak zase vzniká o 1/3 bytů je povolených méně, než bylo dříve. Takže věřím, že skutečně je to o tom, aby se na trh dostalo více bytů, protože více bytů vytváří jejich dostupnost. My jako developer je velký rozdíl, pokud ročně stavíme 400 bytů nebo pokud stavíme 1500 bytů. Celá ta naše tlak na ceny ve vztahu k dodavatelským firmám, na ceny dodávek materiálu, všeho, je to skutečně o určitém rozsahu, určité nabídce na tom trhu. A jenom pro srovnání, když hledáme srovnání se zahraničím, samozřejmě podívat se dále do světa je správně, ale takové ty nejbližší trhy, které já vidím, nebo nejbližší srovnatelné metropole, které já vidím, nejsou ani tak Bratislava, nejsou ani tak Varšava, ale jsou to Mnichov a Vídeň. Jsou to větší města než my, ale samozřejmě je to ten středoevropský prostor. A pokud tam se schvaluje 2,5krát tolik než v Praze, tak je to samozřejmě určitě na 1000 obyvatel, přepočteno na počet obyvatel, tak to je samozřejmě impuls a tady bychom se měli inspirovat. A věřím, že ty kroky, které zároveň činí Nová pražská koalice, pan radní Hlaváček zejména s jeho týmem, že jsou správným směrem.
Pane Kunovský, ale co jsem měla možnost číst v médiích, tak vaší firmě se daří a za ten poslední rok vlastně se dostalo na trh nejvíc bytů a nejvíc nového developmentu za poslední dekádu a právě o vaší firmě se píše, že navzdory těm dlouhým schvalovacím procesům je schopná vlastně vždycky dostat každý rok na trh stovky bytů. Takže tam moje otázka spíš směřovala na to, zda máte nějaké podobné plány nebo druh uvažování, jako jsme tady například už se bavili o UDI Group, jak by se dalo například spolupracovat s městem nebo cokoliv jiného, co by vlastně adresovalo tu současnou krizi, protože ta krize tady nepopiratelně je. Já vás mohu, paní doktorko, ujistit, že my na žádných bytech nesedíme. My jsme čistě rezidenční developer, 26 let děláme jenom to samé, stavíme nové byty. Takže k čemukoliv my získáme stavební povolení, pouštíme na trh a prodáváme to. Je pravda, že určitý přelom nastal se současným stavebním zákonem. To byl základ toho problému, který vznikal v roce 2006. Nový stavební zákon byl dobře myšlený, ale zároveň se ukázalo, že velmi nedomyšlený. Od té doby 2006 už má 26 novel a postupem času se ta situace komplikovala tak, že nám skutečně k vyřízení stavebního povolení na bytový dům se trvá často, byť je v souladu s územním plánem, nám často trvá 10 i více let. Když se bavíme o dopravních stavbách, je to často ještě výrazně déle. My jako investoři samozřejmě celou tu dobu máme uložené ty peníze v těch pozemcích a ten problém je skutečně v délce toho procesu. My jako firma jsme nastaveni na prodej zhruba 2000 bytů ročně. A já vás můžu ujistit, cokoliv máme stavební povolení, dáváme na trh, my nejsme spekulanti, nic neprodáváme. A já výrazně raději budu prodávat podstatně více, než prodávat málo za vyšší ceny. Skutečně všechno je to tím, že když pracujete v nějakých objemech, tak se vám do toho ta režie lépe rozptýlí. Když pracujete v nějakých objemech, máte úplně jiné vyjednávací podmínky, prostě množstevní slevy vůči stavebním firmám, vůči dodavatelům materiálu. Takže kdybychom stavili, my v současnosti dodáváme na trh nějakých 600-700 bytů ročně, jsme nastaveni na 2000. V momentě, kdy budeme mít opět tady tu možnost a příští rok mají doběhnout některé velké schvalovací procesy našich velkých lokalit, ať je to severní část nákladové nádrže Žižkov, což je vlastně parková čtvrť, kde jsme schopni dát do prodeje 800 bytů. Příští rok nám doběhne vlastně i konverze a nová výstavba v Tesle Hloubětín, kde jsme schopni dát na trh 1500 bytů. Takže já skutečně vnímám, že ten příští rok by mohl být přelomový, ale skutečně je to tak, že my na těch bytech nesedíme, my na nich nespekulujeme, my prostě, co jsme schopni schválit, to dáme na trh, to prodáváme a z toho později fungujeme. A máme velké očekávání, že snad další roky přinesou více povolených bytů a samozřejmě s tím se potkává to, o čem jsem mluvil na začátku. Je tady nějaká koronavirová krize, je tady obrovský dopad na ekonomiku, na příjmy domácností, takže samozřejmě uvidíme, jak ty věci půjdou dál, ale my jsme připraveni a jsme schopni dávat věcí na trh více za lepší ceny. Dobře, určitě nesedíte. To jsem úplně nemyslela, ale dám už teď prostor dalšímu diskutujícímu, protože se tady dostáváme vlastně pravděpodobně k tomu hlavnímu sporu. Zda to tady opravdu je v tom, že pokud by se dávalo více bytů na trh, tak by se snížila ta cena, anebo ne. Zda to skutečně tkví v tom velmi složitém povolovacím procesu. Já dám teď slovo panu Jakubovi Nakládalovi, odborníkovi, který pro neziskovku Arnika připravil analýzu té situace na trhu, aby připojil ten svůj pohled na věc. Jo, děkuju. Já zkusím teda zazdílet jeden slide, kde jsou základní čísla, aby jsme tu krizi dostupnosti bydlení měli taky trochu před sebou vizualizovanou. Doufám, že to všichni vidí. Na tom ty první dva grafy ukazují vlastně vývoj indexových cen nemovitostí. Vlevo u nás v České republice a v Praze a vpravo vývoj cen globálně. Už na první pohled vidíme, že ty grafy jsou si velice podobný. Od toho roku 2000 do roku 2008 vidíme prudký růst cen, ať už
u nás nebo právě globálně, což bylo daný velkým ekonomickým boomem, který mimochodem provázel velký stavební boom. Stavilo se rekordní množství bytů jak u nás, tak v zahraničí. Nicméně ty ceny přesto rapidně rostly. Od toho roku 2000 totiž taky nastupuje trend financializace bydlení, trend velkého investování do nemovitostí a především v Americe to byl trend rizikových hypoték, takzvaných subprime hypoték. A to skončilo, tenhle vlastně velký stavební a realitní boom, realitní bublinou, která splaskla v roce 2008 a z té hypoteční krize nastala finanční krize a ekonomická krize. Ať už u nás nebo globálně to vedlo k propadu cen a pak byla asi 4 roky ekonomická recese, kdy ty ceny de facto stagnovala i výstavba. Přibližně od roku 2013-14 zase nastává ekonomický boom provázený stavebním rozvojem a provázený velmi jakoby rychlým růstem těch nemovitostí. Česká národní banka na začátku roku 2020 mluvila o tom, že v Česku máme asi realitní bublinu kolem 15 až 20%, že o tolik jsou asi předraženy nemovitosti a chladila vlastně ten trh zvyšováním úrokových sazeb. Takže vidíme, že ty ceny v Česku patrně nebudou jen určovány nějakou lokální délkou stavebního řízení, ale že tam velkou roli bude hrát tak globalizovaná a financializovaná ekonomika. Vlevo dole ještě vidíme, jaký byl právě vývoj dokončených bytů v České republice. Takže znovu od roku 2000 do roku 2008 velký nárůst, pak propad po té krizi a zhruba od roku 2014 do dnes vidíme, že se zvyšují počty dokončených bytů. V roce 2014 jsme byli na nějakých 25 tisících bytů, dneska jsme na 35 tisících bytech, ale přesto ty ceny obrovským způsobem rostou. V Praze jsme byli tuším v roce 2013 na 4 tisících a v roce 2019 na 6 tisících dokončených bytech. Takže není pravda, že by se v Praze nestavělo. Je pravda, že těch bytů se povoluje míň, ale to je spíš, bych řekl, jako problém do budoucna, ne teď těch posledních 5 let, protože těch bytů se dokončovalo hodně. A poslední, ten graf, to je vývoj cen bytů v Anglii, kdy já chci dodat ten globální kontext vlastně od 60. let do současnosti. A tam vidíme, že právě na konci těch 90. let, přibližně od roku 2000, se oddělily ty ceny těch nemovitostí od mezd a rostou výrazně rychleji. Je to právě tím trendem financializace toho bydlení a což možná můžu rozebrat později, ale v českém kontextu samozřejmě do té české krize bydlení se přidávají i fenomény, jako byla ta masivní privatizace od 90. let, kdy jsme měli v roce 91 190 tisíc obecních bytů, dneska jich máme jen 30 tisíc, a nebo ta deregulace například nájemného. A tady ta financializace, deregulace i privatizace, tak to je všechno takovej balík politik, který vlastně věří, že tu krizi bydlení vyřeší ten soukromý sektor a volný trh. Nicméně ani u nás, ani globálně se tohle nějak nepotvrzuje. Naopak asi nejlepším příkladem třeba dostupného bydlení je Vídeň, která se snaží místo tady tohle jako ziskového modelu propagovat neziskový modely, ať už je to družstevní bydlení nebo například obecní bydlení. Tam je důležitý ten princip nebrát bydlení jako nějaký finanční biznis,
ale brát ho jako nějakou základní životní potřebu, na kterou se nevydělává. Takže... Jenom otázku, mohu se něco zeptat? Já nerozumím tomu slovu financializace bydlení. Co je to financializace? Já jsem čistě ekonom, nerozumím tomu slovu. Jo, musí někdo zaplatit, nebo co to je? Je to vlastně růst finančních trhů na ten sektor bydlení. To znamená přesně třeba obchodování s těmi hypotékami, což vedlo k té krizi v roce 2008, kdy vznikaly různé deriváty hypoték, kdy se sázelo na hypotéky, rozvinul se úplně nový sektor pojišťovnictví, anebo je to, že i čeští developeři přiznávají, že před pár lety prodávali na investice třeba 10% bytů a dneska je to 40% bytů. Jenom může jednu věc, my nemůžeme jako developeři diskriminovat, jestli ani nemůžeme se ptát, tady nám to zákon neumožňuje, jestli ten člověk v tom bude bydlet, nebo jestli to kupuje pro svoje dítě, nebo jestli to kupuje na investici. To bychom se dostali do rozporu se zákonem. Ale jenom bych reagoval možná na jednu věc, že bydlení je samozřejmě velmi citlivý faktor, nebo citlivý trh, a já to sám vnímám. Zřejmě zastáváte to, že by teda mělo to všechno platit, financovat stát. Já se musím ptát, nebo veřejná správa, já se musím ptát z čeho. A když takhle vnímáte bydlení jako specifický segment životních potřeb, proč takhle nevnímáte, že by stát měl teda platit a financovat i výstavbu kancelářských budov nebo podniků výrobních, protože to zase je určitá výrobní funkce nebo to je zajištění práce pro lidi, aby oni zase mohli si vydělávat peníze. Proč vnímáme to bydlení jinak, než vlastně vytvoření zase pracovních podmínek? Takže pokud má stát nebo veřejná správa se zapojit velmi výrazně do výstavby bytů a já budu rád, ať se staví družstevní byty, ať se staví obecní, hlavně ať v Praze vznikají jakýkoliv byty, protože pokud se situace nezmění, tak už v roce 2030 podle statistik může v Praze chybět 100 000 bytů, což je bydlení pro 250 000 lidí. Takže buď to bude Praha kolabovat, nebo budou všichni dojíždějí z Říčan, nebo tamhle z Kladna a všechno se to jako ta doprava skolabuje. Ale proč si nemyslíte, že by teda, když má stát nebo veřejná správa se angažovat v tom bydlení, proč se nemá angažovat ve vytvoření pracovních podmínek, jako kanceláře, podniky? Vraťme se zpátky před ten rok 89. Pane Kunovský, pardon, já vás teď přeruším. Tohle je fakt úplně šílený. Já na to můžu rovnou, jestli na to mohla zareagovat. Vy jste třeba tady zmiňoval Vídeň a víte, jakým způsobem Vídeň reguluje třeba výkup pozemků a jak určuje ceny, za který se ty byty tam staví. Já jsem teda shodou okolností právě zpracovávala reportáž z Vídně a myslím si, že tam, jako kdybyste začal používat tu mírně demagogickou argumentaci, protože Jakub samozřejmě neřekl, že má stavět primárně stát, to ani možný není. My se spíš snažíme vám jakoby vysvětlit nebo snažíme se obecně vysvětlit na nějakým vývoji cen, že vlastně ta otázka se nesouvisí čistě jenom s těma stavebníma povoleníma. No ne, pardon, tak mě nechte domluvit, to by bylo taky fajn. Vlastně jakoby tam nejde o nějaké prolamování, vracení se před rok 89, konec konců bydlení jakožto věc, která je životně důležitá, nesouvisí vůbec s předchozím režimem u nás, souvisí třeba s otázkou první republiky, která vlastně masivně investovala do různých forem bydlení, protože chápala bydlení podobně jako zdravotnictví nebo školství, vzdělávání, u kterých si neumíme vůbec představit, že by je 100% vytvářel soukromý trh, protože by tady prostě lidi byli bez vzdělání a byli by tady lidi bez zdravotnické péče. A když vy si kladete tu otázku, nebo když vy mluvíte o tom, že byste diskriminovali lidi, pokud byste je zkoumali, to samozřejmě po vás nikdo nechce, ale tak ta odpověď je jednoduchá. Pokud prodáváte byt za 110 000 za metr čtvereční, tak si asi sám můžete odpovědět na to, jaký lidi si to kupují, protože ve chvíli, kdy mediánová mzda v České republice stále nepřesáhla ani 30 000, to znamená 50% pracujících obyvatel nemá ani 30 000 a pokud průměrná mediánová mzda domácností v Praze je 56 000,
tak je asi úplně jasné, že si tyhle ty byty nebudou moc dovolovat ani lidi, nebavíme se o lidech jakoby na úplném okraji a ani lidi ze střední třídy. A já možná bych měla nechat reagovat Jakuba, já jsem jenom chtěla říct tou Vídeň, to je možná fakt zajímavý, tam je tak masivní regulace a tak masivní tlak na ty ceny, že si myslím, že pokud jenom v téhle debatě používáte nějaké prolamování před rok 89, tak tam byste se asi cítili jako v gulagu. 2,5krát více bytů se tam povoluje. Takže je tam já teda jen se pokusím Pojďme vysvětlit tu financializaci. Jo, tak já to můžu vysvětlit na jedné příhodě, když jsem byl na semináři, jak investovat do nemovitostí tady v Praze, jedné realitní firmy, která to krásně uváděla. A říkala, když máte volných 10 milionů, tak jste přišli za náma, to je super, a můžete si koupit byt a za 10 milionů a nemovitosti se teďka zhodnocují rychleji než zlato nebo státní dluhopisy o 10% ročně, je to nejlepší investice. Můžete ho nechat prázdnej, za rok vyděláte 1 milion, za další 2 roky další milion, super. Ale my vám doporučujeme koupit si 5 bytů na hypotéku, dáte nám to do správy a my vám pomocí těch nájmů, seženeme vám nájemníky, budeme splácet tu hypotéku a za 20 let jste rentiéři. Druhý způsob, když k nám přijdete, je, že už ty byty máte a můžete nám je dát do správy a my vám zaručíme, že do roka vám zvýšíme zisky minimálně o 20%. Jak? Místo dlouhodobých smluv budeme dělat krátkodobý, najdeme vám jakoby nájemníky, co jsou za to schopní platit, vy máte vztah a emoce k tomu svýmu domu, doslova říkají, nechcete vyhodit tu svou babičku, co tam bydlí 20 let, ale do biznesu nepatří emoce, dejte nám to do profesionální správy, my to zařídíme a budeme maximalizovat každý rok zisk z toho vašeho nájemního bytu. Třetí způsob, pokud máte náhodou ten byt v centru, tak vám tam dáme Airbnb a na krásných tabulkách nám ukázal, jak je tam vlastně je schopný ještě generovat větší procento toho zisku. Jo? Čili tohle jsou vlastně pojímání toho bydlení jako ty finanční komodity. Jo? A samozřejmě ono to skvěle funguje, on měl ve všem pravdu ten pán, ale prostě na druhé straně je ten příběh té babičky anebo té rodiny, která prostě najednou má nejistý bydlení, nemá smlouvy na 5 let, ale má smlouvy na rok a každý rok se jí zvyšují nájmy. Jo? Z jednoduché logiky toho investora, vlastníka navyšovat zisk. A mně jde o to, ne se vůbec vracet před rok 89, ale že tu mají být nějaký mechanismy, který tady tenhle proces budou omezovat. Ať už je to regulace nájmů, která mimochodem v Česku je, jo, 20% za 3 roky. Ale oni vám tam přímo řeknou, my to obcházíme jednoročníma smlouvama, pak si každý rok můžeme nájmy dávat, jak chceme. Jo? Nebo to Airbnb a podobně. Jo? To taky je úplně normální v demokratické společnosti regulovat. Dělají to města na západě a podobně. Stejně jako je úplně běžný, aby kromě toho soukromého trhu a segmentu tady byl nějaký segment obecních bytů a družstevních bytů, protože ten soukromý segment je schopný se třeba postarat pro ty lidi nad mediánovou mzdou, kterou si teda vezmou hypotéku na 30 let a nějak to prostě uplatěj, ale pro ty lidi pod tím mediánem je tady problém a má to být jako určitá ochrana nájemníků a určitý alternativy, jako je třeba Baugruppe a družstevní neziskový bydlení a podobně. Takže my jsme v 95% jako v absolutní shodě. A já vám můžu říct, že opravdu ten trh realitní nebo trh toho bydlení, který se cenově po tom propadu v roce 2009 se propadal, v roce 2015 se dostal neuvěřitelný dostal impuls. A zkrátka od té doby ceny rostou a rostou nepřiměřeným způsobem. A já opravdu vnímám, že ten nárůst cen od roku 2015 do současné doby, kdy podle statistiky je to nějaký 96%, že je to věc, která je šílená a která se vymyká dostupnosti středního segmentu. Mimochodem jenom k cenám, co říkala paní architektka,
Ceny Central Group jsou mimochodem i při porovnání statistickým jsou ve svém průměru o 10% a více nižší, než je průměr pražského trhu, protože zkrátka stavíme levněji, protože dokázali jsme stavit výrazně více, ale už je takhle stavíme více než ostatní, tudíž jsme schopni pracovat s nižšími maržemi a s nižšími cenami. Takže říkám, shoda tady opravdu ve spoustě věcech je. Možná vítám i tady ty diskuze, rád se do ní zapojuji. Nejsem tady žádným třídním nepřítelem. V Praze vzniká tak málo bytů, že ať vznikají družstevní a konec konců, když paní doktorka Marvanová předkládala nějakým způsobem svoji legislativní iniciativu, spolupracovali jsme na tom našimi zkušenostmi. Tam samozřejmě podpora družstevního bydlení i třeba povolení práva stavby naráží na evropské právo, na takzvaný institut nepovolené podpory veřejné, aby se z veřejných prostředků nedeformoval trh tím, že se nějaký segment nebo nějaký subjekt podpoří. Takže to není z naší hlavy, to je regulace evropským právem, na což právě naráží ten segment nebo ta příprava toho družstevního bydlení v Praze. Ale ať vznikají, a já velmi i vítám, vznik městského developera, ať vznikají skutečně i městské byty, ať vznikají družstevní byty, ať je rozptýlené vlastnictví, ať vznikají soukromé byty, ať je skutečně ten určitý myš, hlavně ať byty vznikají, protože ta potřeba tady bude a lidé do Prahy prostě přichází, Praha je atraktivní město, dynamické město, musí být konkurenceschopná. Když ne, lidi budou odcházet mimo Prahu, budou Prahu zahlcovat dojížděním, když ne, mladí lidé půjdou do zahraničí, že? Protože i zahraničí pro ně může být atraktivní. Hledejme cesty a co se týká iniciativy UD Group pana Gregora, jsem rád, že se ty věci otvírají. Samozřejmě velmi důležité je, aby to bylo zcela transparentním způsobem. Město má... Pane Kunovský, já se omlouvám, já vám teď asi přeruším, protože vy tak reagujete plošně na úplně všechny diskutující, ale musíme jim taky postupně... Já si myslím, že to diskuze je, ale... dávat slovo. Můžu reagovat? Já vám, pane Gregore, hned slovo dám, jenom tady několikrát už padlo například to družstevní bydlení nebo ten městský developer. Připadá mi, že v tuto chvíli bychom se měli ještě vrátit k panu radnímu, aby nám mohl vysvětlit, v jaké fázi tyto městské projekty jsou a jak velkou vlastně poptávku oni vůbec mohou pokrýt. Takže jaká je ta role města, jak velká může být, jak silná může být a co by třeba město bylo rádo, aby dělali developeři v této situaci? No tak ono je potřeba si uvědomit, ale myslím, že si to všichni uvědomujeme, že i když město se rozhodne stavět, tak musí projít veškerými těmi procesy stejně jako ti developeři. A tím pádem ve chvíli, kdy my jsme nastoupili do situace, kdy byl připraven asi tak jeden projekt na městskou bytovou výstavbu, tak ten výhled toho, kdy město může začít stavět v nějakých větších počtech, tak se nebavíme bohužel ani o jednom volebním období, ale o době 5 let a déle. My jsme zrovna tento týden měli nějakou prezentaci od Pražské developerské společnosti, kde představovala nějaký výhled u těch pozemků, které jí byly svěřeny. Tam vlastně první výstavba, nějaká opravdu kopnutí do země, když se všechno zadaří, tak můžeme očekávat v roce 2022. Bohužel to prostě tak je, že ve chvíli, kdy nemáme ta územní rozhodnutí, nemáme stavební povolení, často u těch pozemků ještě se bude řešit změna územního plánu, aby tam ta výstavba vůbec mohla být v nějakém přiměřeném rozsahu, tak bohužel prostě se bavíme v horizontu let. My máme takový výhled, my teďka vlastně připravujeme i nějakou strategii dostupného bydlení hlavního města Prahy. To jenom možná tak pro pobavení. Poslední bytovou politiku si Praha schválila v roce 2004. Ta bytová politika byla v podstatě založena na tom, že se musí zprivatizovat bytový fond a nechat to bydlení na trhu. Takže myslím, že ideově jsme se už od té doby velmi posunuli, nicméně v tuhle chvíli připravujeme tedy novou strategii dostupného bydlení a tam zatím je to v nějakém pracovní úrovni, nicméně tam si stanovujeme cíl nějaký střednědobý, aby Praha stavěla
nějakých 500 bytů ročně. Jakoby nenutně tak, že to musí stavět všechno, co chce Praha, ale aby Praha nějakým způsobem výstavbu v takovémto rozsahu iniciovala, protože, jak jsem zmiňoval, tak my chceme zkoušet různé způsoby, jak tu výstavbu realizovat. Připravujeme paní doktorka Marvanová připravuje projekt na družstevní bytovou výstavbu. Tam máme pořád nějaké neshody o konkrétním nastavení. Pavel Zelenka, předseda výboru pro bydlení, připravuje projekt spolkové výstavby takovéhoto Baugruppe. Tam už taky nějaké dokumenty na to existují, už bylo několik veřejných diskuzí nad tím projektem a zbytek necháváme na toho městského developera. Takže se zdá, že Praha ale spíš startuje, protože ono to celé působí dojmem, že vlastně by to mohlo nějakým způsobem pomoct, ale za velmi dlouhou dobu a možná bych řekla třeba jen marginálně. No tak já si myslím, že jestli se dostaneme za nějakých, nevím, já teďka nechci střílet od boku, jo, ale kdyby to mělo být do roku 2030, že Praha bude stavět 500 bytů ročně, tak to už by nebylo tak málo, to ze té současné rychlosti výstavby to by bylo skoro už 10% bytů, které v Praze se staví. Doufejme, že za 10 let se bude v Praze stavět více bytů, takže už by to poměrně nebylo tolik, ale pořád už to není málo, si myslím. A myslím si, že ten cíl je realistický, nicméně souhlasím s vámi, je to opravdu tak, že jsme v podstatě na začátku. Ostatně o tom vypovídá i to, že tu pražskou developerskou společnost jsme zakládali až v půlce tohoto roku. Dostaneme se velice rychle k tomu, jak velké čtvrti mají v Praze v budoucnu vzniknout. Já dám teď ještě slovo panu Gregorovi, protože on tady v jedné chvíli kroutil hlavou. Ne, ale já si to neodpustím, já musím mít nejdřív pár poznámek. No. Za prvé, vraťme se před rok 89. Moje rodina je 5. generace Pražáků a já si velmi dobře pamatuju, co bylo před rokem 89. Pražáci neměli šanci získat žádnej byt, protože ho dostávali ti, kteří byli zvenku příchozí. To byly teda zdeformovaná pravidla velmi hodně. A privatizace, všichni říkáte privatizace 90. let, tak nevím, já jsem u toho byl a nerozhodl bych se dneska jinak, než privatizovat ten bytový fond a řeknu vám proč. Byl tehdy platný nějaký občanský zákoník, který pocházel z hlubokého komunismu. A nájemník, který jednou už seděl v tom bytě, tak už jste ho z něj v životě nedostali. A bytový fond byl v tak zanedbaném stavu, že na to ani město, ani nikdo jiný prostě neměl prostředky. Bohužel to je prostě fakt, který vedl k tomu, že proběhla tato relativně v úvozovkách levná privatizace. A myslím si, že když se dneska podíváte na ty domy, které byly zprivatizovány, tak jsou opravené. Samozřejmě, že se s nimi dál obchoduje. Prostě to tak je, ale bylo to za cenu toho, že ty nájemníci do toho museli investovat opravdu jako hodně peněz. A byly regulované nájmy. Co se týká toho příkladu, jak jste říkali, Vídeň. No, já tady mám analýzu, která říká, jaké jsou nájmy ve Vídni a v Praze. A dělali jsme ji teda ke konci loňského roku, takže tam nejsou ještě zohledněno to, co se dělo letos v Praze, ale ono to nebylo nijak zvláštní. Standardní v městském bytě ve Vídni je 245 korun na metr čtvereční. V Praze 111 korun ke konci minulého roku. Regulovaný obecní byt ve Vídni má 205 korun za metr čtvereční, ale nic takového není v Praze. Takže v zásadě máme 345 korun. Normální, standardní tržní nájemní ke konci loňského nebo za loňský rok. Vídeň má Smart Housing pro mladé program 195 korun za metr čtvereční. Praha nic takového nemá. Tržní cena je zhruba stejná ve Vídni, protože ta Vídeň má trošku ten trh deformovaný, jako máme v Praze. To znamená 345 korun. Musím říct, že jestli tady diskutujeme o dostupném bydlení, tak nediskutujeme o dostupném bydlení,
ani nájemním, ani jakémkoliv jiném, které prostě odráží dnešní tržní ceny. To prostě není. To se vracíme před rok 89, kdy Pražáci si prostě nedovolejí takovejhle byt. Oni nemůžou platit, včetně, řekněme, tvorby fondu a obnovy nájemní, který vyplývá z toho, že ten byt stojí 100, 110, možná někde 90 000. Na to prostě Pražan nemá, protože Praha udělala jednu obrovskou chybu. V zásadě rezignovala na nájemní bydlení. Dlouhodobě rezignovala na nájemní bydlení a nevytvořila k němu žádné podmínky. Prostě bohužel je to tak a je potřeba říct, že dnešní generace, a já to vidím u svých synů a konec konců už i vnoučat dneska, prostě nemá šanci si za rozumný normální peníze pronajmout byt. To, s čím my jsme přišli a říkáme, pojďme tohle je reálný problém. To je reálný problém pro Pražany. Už Jan Kunovský říkal, ano, přichází sem 10-15 tisíc lidí do Prahy, ale tohle jsou lidi, kteří v té Praze žijou. To jsou ty rozvedené rodiny, to jsou ty matky samoživitelky a ty na žádný takovýhle bydlení nedosáhnou. A to je reálný problém. A reálný problémy, aspoň v mém životě se vždycky řešily reálnýma prostředkami. A reálný prostředek k tomu je nevymýšlet znova dalekosáhlé vize, ale soustředit se na jeden segment, který ta Praha může s ním operovat jako s bydlením dostupným, protože na něj bude mít nějakým způsobem, prostě páku. A to je nájemní bydlení. To není ani družstevní bydlení, ani vlastnický bydlení. Musí to prostě vlastnit Praha, jestli chce dělat sociální politiku v bydlení. A myslím si, že se na tomhle shodneme, že existuje celá řada obyvatel Prahy, který prostě zaslouží, byť po přechodnou dobu, ale tu zajistíte jenom tím nájmem, po přechodnou dobu dostat šanci se dostat z nějakého akutního problému. A tohle je věc. Abyste říkali bezdomovci. Bezdomovci je samozřejmě hezká záležitost. Manželka je pediatr a vidím prostě, kolik má rozvedených, dneska se rozvádí každý druhý, kolik má rozvedených manželství, který musí žít ve stejném bytě a vyrůstají v tom děti. To prostě není problém nějaký abstraktní. Tohle je prostě reálný problém, který by ta Praha konečně měla jako začít nějak řešit. Jo. A my říkáme, pojďme, prodejte nám ten pozemek, ať všechny to, co říkal pan Kunovský, ať ty problémy s Evropskou unií, nedovolená podpora, ať tohle všechno odstraníme, vysoutěžme tu cenu a my vám ten barák prostě postavíme. A vy budete mít za 6,5 tisíce, což jsou 4% z toho, co my nabízíme za cenu, za metr čtvereční. Za 6,5 tisíce budete mít nájem pro 50-metrový byt. A říkám, tohle už není jako legrace, to už je fakt vážně míněná nabídka a jsem rád, že je ve veřejném prostoru a budeme rádi, když se o ní začne diskutovat. Já jsem s panem radním Zábranským a i s panem Zelenkou jsme v červnu na tohle téma diskutovali. Pak jsem jim napsal ještě asi 3 maily a reakce byla nulová. Tak to už budete muset dořešit potom mimo debatu. Já moc děkuji za ten komentář. Já ještě řeknu poslední věc. No. Dnes ty stavební náklady nejsou jiný. Já mám analýzu společnosti Knight Frank, která dělala analýzu stávajících projektů velkých developerů po Praze. Mám to tady před sebou, 10 je to anonymizované, aby náhodou nikdo se neurazil, ale víme, kde to je. A stavební náklady u složitějších projektů jsou mezi 33 a 38 tisíci za metr čtvereční a u jednoduchých projektů rezidenčních okolo 19-23 tisíc. Stavební náklady za hrubou podložní plochu. A myslím si, že tohle jsou náklady, za který se, když započteme všechny ty procedury a projekci a projednání, tak jestli Praha uvolní pozemky na takové zastavitelné pozemky na tohle, a to není otázka změn územních plánů, to je prostě otázka teď se rozhodnout, že do toho jdu a že za to nesu nějakým způsobem taky zodpovědnost. Ale to, co my jsme nabídli, je zcela v souladu s jakýmkoliv zákonem této republiky a i Evropské unie. A říkáme, pojďme o tom jednat.
Možná se to nebude líbit, nebo to nebudete chtít, ale prostě pojďme už konečně tu diskuzi otevřít, protože tohle je věc, která má nějakou šanci. Pardon, že jsem se takhle rozvášnil. V pořádku. Já myslím, že ona už o tom částečně byla řeč, když pan radní mluvil o tom městském developerovi, ale určitě se k tomu ještě dostanete mimo tuhletu debatu. Já bych v téhle chvíli ještě poprosila Jakuba Nakládala a možná i posléze Apolenu Rychlíkovou, aby mluvili ještě o nějakých dalších možných řešeních. Co by tedy vlastně kdo mohl dělat, aby se ta situace zlepšila? Můžeme to třeba srovnat i s těmi některými jinými městy, ve kterých ten vývoj sledujete. Jakub Nakládal třeba může začít. Tak já začnu. Já jenom možná krátce na pana Miloše Gregara, taky z 90% souhlasím. I ta privatizace samozřejmě byla jakoby složitější. Tam šlo spíš o to, jakoby nesprivatizovat toho tolik a nastavit tam pak nějaký nákladový, nájemný, aby to město mohlo reinvestovat, protože zase jsou kauzy, kdy už pak se jakoby i v 0. letech a nedávno privatizovalo úplně zbytečně domy a ne třeba těm nájemníkům, ale velkým firmám a podobně. Ale myslím si, že a jsem rád, že mluvil o těch nákladových cenách, případně pak z toho jsou odvozený ty marže, protože to je strašně důležitý, aby ten proces byl podle mě transparentnější, jak u toho nájemního bydlení, tak u toho developovaného bydlení, aby jsme věděli, za co se platí a vlastně ten princip vycházet z těch nákladů, to je podle mě úplný základ. Když v té Vídni jsem mluvil s Danielem Gláserem, což je člověk, který má tam ve Vídni z radnice na starosti bydlení, tak nám to vysvětloval právě tím, že dostupnost bydlení musíme brát jako otázku zisku. A všechno nám ukazoval jakoby na tabulkách, jaký si půjčují hypotéky, jaký je na tom úrok, jaký na tom mají ty firmy zisk. Jo. Tam je nejrozšířenější způsob developmentu, to Limit Profit Housing Associations, je asociace s limitovaným profitem, což je trošičku něco jak družstevní bydlení ve spolupráci s městem a mají tam prostě limitovaný zisk nějakého 1,5%. Jo, takže důležitý je vymyslet ty ekonomické modely a z toho je pak přesně spočítaný, že můžou mít 5,95 euro na metr čtvereční, pak tam nějaký dlouhodobý nájemní bydlení. Jo, takže to si myslím, že tyhle modely máme vymýšlet a zkoušet. A co se týče jiného, tak v Česku to přesně jakoby zavání návratem komunismu, ale je to poměrně normální jako regulace nájemného, která by mohla být daná například limitovaná výši nárůstu mezd, jo, což je tady v Česku nějakých 5-7%, nebo nárůstu inflací. Jo. I v nějakých nájemních smlouvách se tyhle instituty používají. Není to asi dobrý úplně regulovat nějak rigidně, anebo to nájemní právě odvozovat od těch nákladů. A co se týče těch zahraničních inspirací, tak ještě můžu zmínit třeba Vancouver, který právě se potýkal s tou velkou financializací a zavedl speciální progresivní daně na krátkodobý pronájmy, to znamená Airbnb, zavedl speciální 20% daň pro zahraniční investory a jde si dost dobře představit prostě progresivní vlastnickou daň na nemovitosti, to znamená mám 2-3 nemovitosti pro sebe, pro rodinu, pro vlastní potřebu bydlet, ale jak mám, já nevím, 5., 10. s tou nemovitost, byt, tak tam ty daně mohou samozřejmě růst. A tak můžeme omezovat ty investiční byty, spekulační byty, Airbnb nebo nějaký velký institucionální pronajímatele, který jsou většinou podporovaný nějakýma velkýma třeba penzijníma investičníma fondama a to už je fakt ta velká financializace a maximalizace zisku z toho bydlení. Takže tohle jsou třeba nějaký nástroje, které by šly použít nebo po těch soukromých developerech požadovat nějaký podíl třeba bytů za nákladový ceny. Co si myslí Apolena Rychlíková, že by se mělo zkoušet?
Já jenom v rychlosti to, co říkal Jakub, mi přijde zajímavý. Zároveň si myslím, že tam musí být i nějaká pozitivní motivace, nějaká třeba, já nevím, já z těch zahraničních příkladů třeba znám situace, kdy se prostě i uzákonilo, že se o bydlení má trošku uvažovat jako třeba o tom nájemním, které v Praze tvoří 40% nebo 30-40% lidí jakoby v nájmu, jako o nějaké dobré práci. To znamená, po roce prodloužit smlouvu třeba na 5 let. Tak to dělají v Barceloně, že si vlastně uzákonili, že pronajímatelé nesmí pronajímat na kratší dobu než 3 roky, protože tam se potýkali vlastně s každoročním masivním zvyšováním nájmu. Ten stát to pak samozřejmě subvencuje skrz příspěvky na bydlení. Ono to pro něj není úplně výhodný, protože my skrz příspěvky na bydlení, což je dnes de facto jediný státní institut bydlení, subvencujeme nízké mzdy a vysoké nájmy. A fakt ve chvíli, pokud v Praze a bylo to prostě patrné, nebo prezentoval to pan Zelenka na té své prezentaci k Baugruppe, opravdu průměrná rodina dává 43% výdajů na bydlení, tak je to daleko za hranicí, kterou Evropská unie označuje jako hranici nějaké potenciálního pádu do dluhové pasti, do chudoby a potenciálního ohrožení bezdomovectvím. Ale já si můžu třeba představit, že by město nějak bonifikovalo nebo pomáhalo nájemníkům, pronajímatelům, kteří nabízejí dlouhodobé smlouvy a tak dále. Když tady ještě pan Kunovský mluvil o tom, že všechno je trochu otázka jakoby daní a toho, co se vybere, tak je to Česká republika, která má prostě podle OECD čtvrtou nejnižší daň z nemovitosti. Je to samozřejmě prostě věc, která z nějakého ideologického hlediska je u nás z nějakého nepochopitelného důvodu neprůchozí, protože většinou ty vyšší daně z nemovitosti nemají východní země samozřejmě, ale mají to západní země, mají to země, které opravdu neprošly žádným tím obdobím temna jako my a vlastně se odkazují obecně k nějaké evropské tradici toho bydlení a vůbec nějaké, ano, to tady taky padlo, solidarity. Takže rozhodně třeba daň z nemovitosti i tím způsobem, jak ho nastínil Jakub, je další věc, ale pak jsou různé státy, které se k těm regulacím staví různě. Je opravdu velmi běžné vlastně žádat po tom soukromém developmentu nějaký objem bytu nebo to s nimi vyjednávat. Konec konců podobné věci už se uvažují i na sousedním Slovensku, kdy vlastně ta progresivní koalice se snaží s developery vyjednávat. Ono se občas řekne, že ti developeři dnes staví ty byty a že tam je ten park a prostě přispějou na tu školku. Úplně upřímně si myslím, že pokud už si kupujete byt, tak nechcete si koupit drahý byt, ve kterém nemáte hezké okolí, tam nemáte školku a tak dále. Já si taky nemyslím, a je to ta moje zkušenost z Vídně, že ta kvalita je nutně jenom otázka ceny, což je konec konců další věc. My se třeba málo bavíme o vztahu klimatické změny nebo nějakého sociálního mixu. Když se podíváme na ty nové developmenty, kdo v nich jakoby reálně žije, jako je opravdu jakoby dobře, že v nich žije jenom ta nejvyšší třída, neztrácí tím ta společnost něco z nějaké jakoby společenské dohody a i z nějaké jakoby normálního fungování demokratického a tak dále. A jsou samozřejmě třeba ta 100krát zmiňovaná Vídeň, která ale pro mě není dobrý příklad v tom, že opravdu ve městě, kde je tak masivní počet bytů v obecním vlastnictví a tak masivně jako obří regulace na tu soukromou výstavbu, které jsem jakoby nikdy jsem se s podobnými vlastně nesetkala, tak je to. Ale třeba v Barceloně tak taky prostě to řeší, takže třeba dokonce kontrolovali, protože tam hodně bytů třeba vlastní investoři nebo banky, jestli tam někdo obývá a vlastně se snaží vyjednávat s majiteli, aby ty byty jako byly obsazené a vlastně se snaží jim i jako nějakým třeba vyvlastněním a tak dále, pokud prostě nebudou ochotní primárně třeba ty velké korporace do těch bytů někoho umisťovat. No, takže to jsou příklady, které jsou možná jakoby pro někoho šílené, ale jako spíš já chci říct, že ty města mají nástroje a mají se o ně jako snažit a nemusí být takhle radikální. Je to o nějaký míře společenské dohody, ale to, co se děje už v současné době v Praze, a zažíváme to na projektu Paměti města, kdy opravdu nám lidi říkají, nežijeme už, jako naše děti se odstěhovaly za Prahu, my už vlastně počítáme, že na důchod budeme dožívat na chatách, protože nebudeme mít na nájem a tak dále. To už se jakoby vymklo nějaké snesitelné kontrole a ta Praha je opravdu městem už najednou z ničeho nic, jenom pro určitou vrstvu. Pane Kunovský, já vás ještě určitě nechám zareagovat, potom už se budeme věnovat těm dotazům, kterými tady přicházejí od lidí. A ještě bych vás poprosila, jestli byste mohl adresovat vlastně i to, co tady padlo od Jakuba Nakládala. Když jsme se tady bavili o té západní Evropě, tak tam je vlastně velmi často zvykem, že developer nechává z developmentu určité procento bytů, ze kterých jsou potom sociální byty. A podobné takové dohody jsou vlastně zvykem v řadě měst. Tak možná, kdybyste do té následující reakce
zahrnul i třeba svoje stanovisko tady na tohleto. To je na mě. Nebo ano, na pana radního. Ne, na vás, pane Kunovský. Jo. Já především bych se moc chtěl omluvit za chviličku, protože já, když jsem se potvrzoval účast, tak já jsem avizoval, že 8 hodin budu muset odejít, takže samozřejmě rád ještě odpovím na tadyhle. Já bych předně jenom na paní Rychlíkovou na daně reagoval, nebo na to, jak by vlastně developeři, investory měli nést nějaký spravedlivý podíl na těch veřejných investicích, co s tím souvisí. Předně Central Group, my se hlásíme a iniciovali jsme to, skutečně vznik Fondu veřejných investic, jasné pojmenování role investorů, role magistrátu, role jednotlivých městských částí, takže tady k tomu se nějakým způsobem hlásíme. A vytváření takového určitého fondu, který by pomohl právě těm veřejným investicím, bezesporu ano, a jsme na to připravení, ovšem při jasným pojmenování těch rolí. Zároveň bych chtěl říci, že samozřejmě my zejména, co se týká financování třeba škol nebo školských zařízení nebo zásadní infrastruktury dopravní, od toho my platíme daně. A tam je potřeba vidět, že to, že se staví nový byty, to není jenom zátěž pro to okolí, ale každý nový byt, co se v Praze postaví, přinese do státního rozpočtu jenom na DPH 1 000 000 korun. A z toho část samozřejmě dostává Praha. A to nám pomáhá financovat fungování státu, veřejnou právu, všechno. Ty daně se musí vybrat, takže vybírají se peníze. Velice krátce bych jenom reagoval ještě na pana Gregora ohledně cen garantovaných a s rezervou 38 000 korun. Já ty údaje mám poměrně čerstvé. Naposledy teďka jsme uzavírali s dodavatelskou firmou stavbu na Palmovce, což byl středně složitý proces. A tam jenom chci říct, že při naší velké nákupní síle vůči tomu dodavateli ta cena za metr čtvereční byla 43 000 korun, plus k tomu přistupuje cena pozemku, cena dekontaminace toho pozemku, výstavba technické infrastruktury. K tomu jsme samozřejmě stavíme nějaký parky a ještě dopravní řešení, řešíme celé křižovatky toho širšího okolí. K tomu máme samozřejmě režii tady té firmy, která má nějakých zhruba 300 lidí. Máme v tom dlouze uložené peníze, neseme s tím kompletní rizika, takže velmi rádi se zúčastníme jakýchkoliv transparentních výběrových řízení. Město samozřejmě má své pozemky, má své areály a buď to může být dohoda nebo podmínky pro transparentní veřejnou soutěž. Investoři, developeři, přijďte, navrhněte nám, co jste schopni tady městu nabídnout. Část bytů převeďte městu, část bytů vám může za to zůstat, nebo dokonce, ale to nedlouho, přesně jak o tom mluvil pan radní, protože pokud nám trvá vyřízení stavebního povolení 10 a více let, když je zázrak, je to 6 let, tak samozřejmě musí být nějaká spravedlnost, tak stejně pokud to trvá soukromému investorovi, tak podobně to bude trvat i veřejnému investorovi. Nebo samozřejmě druhá alternativa, poslední věta, abych nezdržoval, je, že samozřejmě ty stávající nevyužívané pozemky, co má teďka město, zase je možné vyhlásit soutěž a investoři přijďte a z vašich rozestavěných nebo hotových projektů, co máte, nabídněte tady ten pozemek, kolik jste schopni ve vašich projektech nabídnout bytů, které by město vlastnilo a které by použilo jako svoje služební byty nebo jako svoje nájemní byty. Takže říkám, tuto debatu velice vítám a je velice užitečná. A budu se muset mluvit. Děkuji mnohokrát. Jenom kratičkou reakci. To nebyl jako útok na Central Group ani na developery. To je byl prostě analýza cen. Nebudem asi plíst posluchače, co je čistá podlažní plocha, hrubá podlažní plocha. Hovořil jsem o hrubé podlažní ploše. Čili samozřejmě jsou projekty a ony ty projekty začínají u toho projektu jako takového. Že? Podle toho se odvíjí samotná cena stavby. To přece není o tom, že někdo namaluje projekt a někdo ho vysoutěží. Jestli to má být opravdu dostupné a levné, tak to musí to dělat od začátku do konce jeden. Protože ten si to samozřejmě umí ohlídat. Praha to neumí. To předvedla na Černém mostě odbor městského investora. Za kolik umí namalovat byty, aby se postavili za víc, než pomalu dneska jsou prodejní ceny na trhu. To prostě, a to samé předváděla už v roce 2002 ku příkladu v Nových Butovicích stavěla taky asi 2 takovýhle baráky a už to tehdy bylo pomalu dražší než normální komerční projekty. Čili jenom chci říct, samozřejmě začíná to u projektu, začíná to u pozemku
A ten výsledek se odvíjí od toho, jak dobře je udělaný projekt a jak dobře je to vysoutěžený. Souhlasím ale jinak s panem Kunovským, že těch spoustu nákladů navíc, který tam ty developři mají, prostě ano, tu cenu jako ženou nahoru a ta dílka řízení je tam samozřejmě. Ještě tedy poslední poznámka, reaguju na to, že pan Kunovský už musí odejít, ale zároveň developeři jsou jedni z těch, kteří na té současné situaci a na té financializaci a na tom nárůstu cen velice vydělávají. Já to tady vidím vlastně v těch dotazech, které mi chodí od lidí, kteří se zmiňují o tom, že se zdvojnásobily marže developerů a teď to trochu vypadalo, jako kdyby vlastně developer tahal za ten kratší konec, ale to, co tady přece vyjmenováváte, všechny ty náklady, tak to snad musí platit každá stavitelská firma v každé zemi, v každém městě a momentálně je ta situace vychýlená spíš ve prospěch těch, kteří na tom vydělávají. Takže pojďme možná ještě vybalancovat tady tu debatu směrem tady k těm dotazům, které chodí od lidí, jako třeba jestli diskutující ví, kolik lidí se musí vystěhovat z Prahy, protože nezvládají zaplatit nájem, nebo ta otázka na to zvýšení těch marží a tak dále. Jenom v krátkosti, já nevím, z jakých údajů máte to, že máme dvojnásobné marže. To je prostě, ta firma má stejnou režii, ale pokud staví nebo prodává v podstatě čtvrtinový počet bytů, na který je nastavená, tak ta režie s tím táhne. Zároveň, jestli máte statistiky, a to má statistický úřad, nárůst cen stavebních prací, materiálu a nakolik nová legislativa teďka v podstatě zdražuje ty stavby. A ono je to asi ve prospěch věci, protože ty stavby mají opravdu lepší tepelně izolační vlastnosti, mají lepší akustický, mají lepší v podstatě statické vlastnosti. Ty stavby jdou opravdu neuvěřitelným způsobem dopředu. Vůbec se nemohou měřit se stávající s výstavbou, která byla ještě před 5, 10, nechci 20 lety. Takže to se samozřejmě odráží v těch nákladech. Ale absolutní nárůst, který je v cenách stavebních prací a materiálů, kdy skutečně tam došlo k takovému nárůstu, což samozřejmě souvisí s celkovým ekonomickým boomem a vlastně rozkladu i toho stavebního developerského trhu, ke kterému došlo, že skutečně ceny stavebních prací jsou vyšponované a ceny samozřejmě pozemku, nebo za kolik je možné koupit tu půdu, nebo i ty areály, ty brownfield, který stavět, jsou vyhnané do takové výše, které jsou zcela nepředstavitelné. To jsou ty dva hlavní důvody. A to, že my samozřejmě jako investoři a developeři musíme pracovat s nějakou marší, taky v tom nám ty peníze, těch 10 let schvalovacích procesů, 2 roky výstavby celou dobu leží. Neseme celé to riziko tadyhle z toho. Tak říkám, v momentě, kdy se to všechno urychlí, kdy se to dá dosadit do běžného finančního plánu, tak opravdu i ta cena peněz, která v tom musí být zohledněna a cena toho nevypočitatelnosti rizika. Opravdu to může ten nárůst cen zastavit a když se bude stavět výrazně více, může i tu cenovou úroveň korigovat směrem dolů. Ale to je ten hlavní problém. Je to opravdu ten hlavní problém? Ono už se tady trošku točíme v kruhu, ale je to skutečně tím, že je drahý materiál a že se málo staví? Ta současná situace, jsou to ty hlavní příčiny? No, jestli je to dotaz na mě, tak já vycházím z materiálů, které jsou oficiální a vychází z toho, jak Knight Frank kontroluje úvěrové smlouvy u jednotlivých dodavatelů, respektive developerů. A musím říct, že samozřejmě, že ty ceny jsou velmi, velmi rozdílné, jestli se jedná o typový projekt nebo jednoduchou stavbu, nebo naopak složitou s vysokým standardem. Ale nesmíte zapomenout, že dneska ty pozemky a Praha nedělá moc pro to, aby prostě měla volné pozemky připravené k zástavbě. Tak ty pozemky, které se dnes koupí a po 10 letech teprve je na ně získáno povolení, tak když stojí 100 milionů, tak těch 100 milionů není za 2% hypotéky. Ne. To je za to private equity a to je nejméně třeba 8%, tak si vemte. Při složeném úrokování, tak z těch 100 milionů je 200 milionů za těch 10 let. A to je taky veliký problém. Proto ty procesy a cena peněz je v tomhle směru jako relativně velmi brutálně vstupuje do toho finálního produktu. Proto my říkáme, odmažme ten problém s tím pozemkem pro Prahu, protože nájemní bydlení dneska
se staví vlastně nájemní byty. Podle odhadu 70 až 75% prodaných bytů bylo investičních. No co s nima udělají ty investoři? No samozřejmě, že budou pronajímat, ale budou je pronajímat z ceny, kterou za to zaplatili. To znamená z těch 100-110 tisíc za metr čtvereční. A to nejsou dostupné byty. A celý ten problém si takhle sebou vlečeme už několik let. No, ale nechci tady to rozvádět dál, tenhle problém. Ale nemyslím si, že jenom cena materiálu a stavebních prací je toho příčinou. Ale pojďme říct, ano, tak ať se to vysoutěží, ale vysoutěžme to od prvního kroku. Ne, že někdo namaluje projekt, který bude krásný, ale nebude postavitelný za rozumné peníze. Paneláky se taky stavěly jako baťa cvičky. Pojďme s tím modulovým systémem znovu přijít a ten my nabízíme. Pojďme udělat modulový systém, má to být dostupné bydlení. Tak to nemusí být luxus. Já jsem vám tam poslal nějaký obrázky, že si chcete, můžete si je pustit, abyste viděli, jak takový barák, který jsme postavili jeden a který nabízíme jako opakovatelný, jak vypadá. Mám ho tady za sebou. Mě mrzí, že odešel pan Kunovský, protože drtivá většina těch dotazů od lidí vlastně směřuje na něj. Zeptám se, jestli někdo z vás chce ještě reagovat vlastně na to, co se nám tady tak neustále jako trochu pingpongový míček vrací sem a tam Jakub Nakládal. Já jen krátce k těm maržím, protože to prostě není úplně veřejná informace, to si ty developeři samozřejmě chráněj. Je třeba k dispozici rozhovor s Luďkem Sekerou z roku 2018, kde říká, že se mu za poslední 2 roky zvýšily právě ty marže asi z 10 na 20%. Jo, já, když tyhle věci zkoumám, tak můžete si přečíst výročku třeba Central Groupu a víte, že že měli čistý zisk 934 milionů za rok a že postavili asi 1000 bytů, tak z toho možná jde odvodit přibližně ten 1 milion na byt, což zase, když si to propočítáte při dnešní ceně bytu 7-8 milionů, tak je to nějakých těch 15 třeba 20%. Jo? To přesně není možný, ale pokud ty ceny jsou, třeba když se podíváte na novej Smíchov City, tak tam jsou ty ceny od 120-130 tisíc za metr čtvereční, takže jako garzonka začíná na 5 milionech pomalu a pochybuju, že ty nákladové ceny jsou, řekněme, přes nějakých jako 80 třeba tisíc za metr čtvereční. Takže myslím, že v té poslední době i kvůli tomu, že tady ta přidaná investiční nabídka, takže ty marže jsou vysoký a stoupají. A Polena Rychlíková si tam dělala nějaké poznámky, hlásila se? Ne. Já myslím, že dlouho nic neřekl pan Zábranský. Já jsem jenom chtěla říct, že ten problém jakoby, taky je trochu jakoby ideový, že my jsme si samozřejmě zvykli asi i v celkem pochopitelné reakci na ten předchozí režim vnímat to bydlení jako nějakou zásluhovou otázku, ale jako právě ta postupující krize, která dopadá na lidi, kteří se kolikrát ani nemůžou sami ozvat nebo nevědí, jak do té diskuze vstupovat. Ještě donedávna vlastně veškerou diskuzi o bydlení vedli nebo se jí účastnili hlavně právě developeři nebo investoři nebo lidi z bank, ale vůbec normální lidi, kteří se to třeba ta krize dotýkala, do ní nebyli přizvané. A pak jsem chtěla ještě jenom zmínit, že ta financializace má ještě řetězený efekt, to znamená v současné době ve chvíli, kdy už jsou ty byty v Praze takhle extrémně drahé, tak krom toho, že IPR nedávno zveřejnil analýzu, ve které vlastně upozorňoval na to, že meziročně narostl počet bytů, které se vlastně neprodávají, že už jsme na nějakém momentu, kdy si čím dál tím víc lidí nemůže ty byty dovolit, takže oni opravdu zůstávají i jakoby v těch portfoliích prázdné. Tak potom se celá ta financializace přelívá mimo tu Prahu a má ty sekundární dopady a má dopady na Ústí nad Labem, má dopady na Ostravu, kde vlastně ti střední investoři už sami vědí, že nemůžou investovat v Praze, ale jakoby nic jim nebrání to, aby si koupili za pár desítek, pár stovek tisíc byt v Ústí nad Labem a tam vlastně rozjeli úplně ten samý proces, který se před lety rozjel v Praze. A myslím si, že tohle si musíme uvědomit, i protože ta diskuze jakoby není, byť ta naše je o Praze, a ta diskuze o krizi bydlení se netýká jenom Prahy. A že vlastně do několika let ten řetězený problém se bude objevovat jakoby v regiony, ve kterých teďka ta cena je dole, ale masivně ty investice ženou nahoru. Opravdu v Ústí nad Labem nebo na Moravskoslezském kraji ty ceny rostou velkou rychlostí. A už přestanu. My máme ještě nějakých 10 minut.
Hodně dotazů, které já tady dostávám, směřují spíš na problém Airbnb, takže se omlouvám, že je dnes nebudeme na ně odpovídat, protože jsme na ně odpovídali minule, kdy bylo tématem turismus této debaty. Možná ještě jeden, který se dá použít, na který by mohl pan Adam Zábranský odpovědět. Kolik se změnilo bytů od 90. let na kanceláře? Předpokládám, že je to velká ztráta z hlediska bytů. Co to zakázat? Jsou to prostory kolaudované i jako byty. Myslím si, že zrovna Paříž, možná některá jiná města tady s touhletou otázkou toho, zda by se to dalo zakázat, nějakým způsobem koketovala. Já nevím o tom, že by byly tato data někde dostupná. Jo? I vzhledem k tomu, jak bylo zmíněno, že často pokud, já jsem o tom taky slyšel, že tam ty byty potom neprojdou rekolaudací, tudíž ani vlastně jako o tom v nějakých veřejných databázích záznamy nejsou. Na druhou stranu, ať si myslím, že obecně to problém je a že rozhodně ve chvíli, kdy se má měnit účel toho bytu nebo té jednotky, tak má dojít k rekolaudaci. Ostatně je to stejný problém jako s Airbnb, kdy se vlastně z bytu stává hotelový pokoj. Tam taky si myslím, že by to mělo projít rekolaudací. Tak myslím si, že to je problém primárně tedy centra Prahy, podobně jako u toho Airbnb. A nejsem si jistý, že to má nějaký zásadní dopad na, jako obecně na dostupnost bydlení v Praze. Možná to má ten lokální význam na Praze 1, ale nemyslím si, že to má nějaký významnější dopad jako na ty celopražské ceny. Pojďme ještě možná na úplný závěr zkusit vnímat v té debatě ještě další kontexty. I když jsou to poměrně velké otázky, ale třeba se nám to na závěr povede nějakým způsobem ještě zestručnit, protože je potřeba se také bavit o klimatické změně, na to, aby město na něj nějakým způsobem reagovalo, nějakým způsobem se snažilo ošetřit ty velké projekty, aby s ní počítali. A taky je tu vlastně to téma velkých čtvrtí, které mají v Praze vzniknout. Už se vlastně staví Smíchov City, bude se stavět Žižkov City, také Rohan City, což jsou projekty Sekira Group, chystá se taky projekt Bubny-Zátory, kde má být dokonce několik desítek tisíc bytů, ale i další čtvrtě. Takže toto všechno víme, ale poměrně málo se mluví o těch opatřeních, které by reagovaly na klimatickou změnu, a taky se hodně málo mluví o tom, jestli v těchto čtvrtích vůbec budou nějaké dostupné byty, protože vidíme, že stavět se opravdu bude a bude se stavět hodně, ale vracíme se vlastně obloukem k tomu názvu té dnešní debaty. Kdo v nich bude bydlet? Kohokoliv z vás poprosím o komentář. Pan Zábranský. Tak já jsem vlastně chtěl říct to, co už tady zaznělo, že jeden z těch věcí, co může město dělat pro dostupnější bydlení, tak je řešit právě nějaký povinný příspěvek u nového developmentu spočívající jako ve vyčlenění části bytů pro dostupné bydlení. Je to celkem standardní v západních městech, že nějaký takovýhle mechanismus existuje. My teďka připravujeme nějakou metodiku pro kontribuce developerů, protože tady historicky opravdu se měnily územní plány, kdy vlastně jedním rozhodnutím majetek nějakého developera se zhodnotí třeba i o stovky milionů korun a město si na oplátku za to vůbec o nic neřeklo. My se tady tu kulturu snažíme měnit a spíše nastavit nějaké jasné podmínky, transparentní prostředí, aby developeři věděli, co od nich město očekává, a aby město taky tam mělo i tu předanou hodnotu v nějaké té kontribuci. Jinak v oblasti té klimatické krize já si myslím, že je vlastně dost zásadní pro to, jak funguje Praha, aby právě ty byty se stavěly ve větší míře v Praze, protože opravdu, když se koukneme na to, na počet bytů, které se staví v Praze a ve Středočeském kraji, tak až na minulý rok vlastně historicky za posledních 10 let ve Středočeském kraji se stavilo prostě více bytů než v Praze, protože lidé, kteří chtějí bydlet v Praze, mají tady práci a podobně, ale nezaplatí ty ceny, tak typicky se právě stěhují do Středočeského kraje. Minulý rok se nám podařilo dostihnout Středočeský kraj v té nové výstavbě,
Tenhle rok, v první polovině roku to vypadalo nadějně, protože ten počet bytů, které se stavěly, tak byl vyšší než minulý rok. Nicméně v červnu v Praze výrazně ta nová výstavba poklesla, na rozdíl třeba od toho středočeského kraje. A vlastně už to tady bylo zmíněno, to, že se lidé stěhují do středočeského kraje a pak každý den do Prahy dojíždí často autem, tak to samozřejmě na to životní prostředí má extrémně negativní dopad. A myslím si, že to je důležitý. My se tady bavíme o těch cenách a že možná jako vyšší počet bytů, které se postaví v Praze, možná jako nevyřeší, nebo já si to taky myslím, že nevyřeší tu dostupnost bydlení, že to není dostatečný nástroj, ale už jenom to, že jako ti lidé, ať třeba i ti movitejší, budou moci bydlet v Praze a nebudou se stěhovat do toho středočeského kraje a pak každý den dojíždět tam a zpátky, tak i to je nějaká přidaná hodnota. Aspoň tak to vnímám. Ještě máme prostor pro nějaký poslední komentář. Můžu jenom 3 krátké poznámky. Jedna, která... nepředběcnou. Příspěvek investorů. UDI Group má velký projekt v Bělehradě v Srbsku. Tam to funguje úplně jednoduše. Není potřeba nic vymýšlet. Mají 2 pásma a v těchto 2 pásmech prostě uplatňují na každého investora podle plánované hrubé podlažní plochy uplatňují příspěvek, který se platí do kasy města. A z něj se potom platí veřejně prospěšné stavby, investice a tak dále. Čili jenom víme, že máme s tím osobní zkušenost, respektive UDI Group, že takovýhle systém, a jsou na něj zvyklí všichni developři, který nesedí jenom v Praze, ale po celé Evropě, že takovýhle systémy fungují v Německu a tak dále. Čili tady bych doporučoval se trochu zavěnovat i tomu, jak to funguje, a to říkáme Balkán, že je Srbsko. Co se týká klimatické změny, tak Praha v tomhle směru udělala docela dost, už jenom třeba v rámci pražských stavebních předpisů. Je tam zasakování na pozemku, je tam požadavek na zelené střechy, kde je to možné. Ono vždycky v tom městě je to složitější, ale myslím si, že ten směr je docela jakoby nastaven. Otázka je, do jaké míry se to dodržuje. Že? Protože ono vždycky v těch předpisech je napsáno tam, kde je to možné, se připojíme na centrální zdroj tepla. No, tak se prokáže, že to možné není, protože tam je jeden pozemek, který prostě vlastník řekne, že ho neprodá. A tím pádem to celé nabývá jako jiný rozměr. Ale chci říct, že jak ty malá opatření, tak i ta velká v rámci klimatické změny, a existuje akční plán pro klimatickou změnu, který má hlavní město Praha. Vy jste ho schvalovali v radě teďko poměrně nedávno, takže ta opatření, která se realizují, tak tam jsou. Bohužel jsou to zatím jenom osamělé projekty. Můžu zmínit osvíceného developera VIT finského, který dělal třeba revitalizaci Rokytky v rámci svého projektu, který investovali. A poslední ještě kratičká poznámka, škoda, že už tady není pan Kunovský, říkal, že by se z těch obecních peněz měly platit samozřejmě ty společné věci. To je jednoznačně pravda. Ale já se jenom vrátím k tomu, co my jsme nabídli. Ten náš projekt je samofinancovatelný z nájmu, který má těch 4% výnosů. To znamená 6,5 tisíce za byt. A kdyby Praha se zamyslela a udělala to, co se stalo někdy v 90. letech, kdy byla prostě technická infrastruktura v šíleném stavu, a Praha vydala obligace. A z těch obligací zaplatila rekonstrukce sítí v centru, které do dneška fungují. Tak něco podobného, kdyby udělala z hlediska nájemního bydlení a nabídla to ne bankám, ale Pražanům, který taky mají nějaký peníze a mohli by ty bohatší šerovat ten problém s těma chudšíma a s výnosem, s kuponem třeba 2,5%, tak za A by mohli investovat i ty malí investoři, ale do užitečné věci, která by přinesla pro normální lidi prostě prospěch ze všech stran. Takže chci tím jenom říct, že financování ani i obecního bydlení vůbec není závislý jenom na rozpočtu. Těch mechanismů je celá spousta
A i to nájemní bydlení samozřejmě má nějaký výnos. A ten výnos, když se použije na refinancování, tak je to asi to jediné logické, co se může stát. Já děkuji za komentář a poprosím ještě o ten poslední dnešní vstup Apolenu Rychlíkovou, která se tam předtím hlásila. No, já jsem se teďka tak zaposlouchala do pana Grigera, že jsem úplně zapomněla, co jsem chtěla říct, ale že já jsem chtěla taky říct, že si myslím, že pokud se ti Pražané a Pražanky sami nezačnou trochu hlásit o slovo a nezačnou víc jako akcentovat to, že se v té krizi nacházejí, což se jakoby děje, ale ono to mnohdy bývá prostě zastřené, nebo ti lidi jsou natolik zvyklí říct si, OK, už jakoby neuplatím ten nájem, tak se stěhuju někam dál a vlastně neuvědomují si nějaký řetězec vazeb, ať už jsou to školky, školy a obecně se o něm jakoby málo mluví, vůbec nějaká komunita a tak dokud se i sami lidi nezačnou trošku hlásit o slovo a nebudovat nějaké sítě, které vlastně i vytvoří nějaké podhoubí pro tu politiku, která vlastně logicky jakoby reaguje i na tu poptávku v tom veřejném prostoru, tak se moc jako nepohneme. Takže v tomhle mi přijde důležitý vlastně se na to podívat i z té druhé strany a skutečně v Praze zatím se nevytvořily nějaké skupiny, které by po tom magistrátu nebo po těch politicích něco žádali, pokud opomeneme fakt, že volby, které v minulých volbách, kde se hodně akcentovalo bydlení, vyhrály strany, které se nějak stavěly k tomu, že s tím bydlením něco udělají, což se posléze ukázalo jako problematičtější a právě ty nově vznikající čtvrtě, kde v některých je větší počet kanceláří než bytů a ve kterých se ani jednou neobjevuje slovo dostupné bydlení, to možná jako ilustruje nejlíp ze všeho, bohužel zatím. Já děkuji moc za ten komentář, který už musí být poslední, protože náš čas už nám dneska vypršel. Děkuji moc všem diskutujícím. A vy jste poslouchali druhou debatu z cyklu připraveného platformou Za Prahu sousedskou a udržitelnou a také Kempem, tedy Centrem architektury a plánování hlavního města Prahy. Tu příští debatu můžete poslouchat 17. prosince a ta se bude týkat letiště, tedy přesně řečeno jeho rozšiřování anebo nerozšiřování. Děkuji a hezký večer.